Po 10 letech mlčení se Mia Farrow konečně otevřeně rozpovídala o dni, který všechno změnil. V lednu 1992 vešla do bytu Woodyho Allena a našla tam fotografie, které jí zničily svět. To ale nebyl ten nejhorší objev. Následovala noční můra plná zrady, obvinění ze zneužívání a rodinných tajemství, o kterých až doteď mlčela. V 79 letech je konečně připravena odhalit zdrcující pravdu o muži, kterého nazývá největší lítostí svého života. Mia Farrow se narodila 9. února 1945 v Los Angeles v Kalifornii. Její rodiče působili v Hollywoodu. Její otec John Farrow byl slavný filmový režisér a spisovatel z Austrálie a její matka Maureen O'Sullivan byla herečka, která hrála Jane ve filmech o Tarzanovi z 30 a 40 let. Mia byla třetím dítětem v 7členné rodině. Vyrůstala v Beverly Hills, obklopená luxusem. Její rodina měla velký okouzlující dům, kam jí často navštěvovaly hollywoodské hvězdy. Dokonce i její kmotři byli slavní. George Cukor, známý režisér, a Louella Parsons, vlivná drbová publicistka. Mia měla jako dítě hravou a dramatickou stránku. Ráda předváděla strašidelná malá představení s falešnou krví a hračkovými dýkami pro turisty, kteří procházeli kolem jejího domu. Ve věku pouhých 2 let se objevila v krátkém filmu s názvem Neobvyklá povolání, film o prázdninách. To naznačilo její budoucí hereckou kariéru. Ale ne všechno v jejím dětství bylo dokonalé. Její otec měl vážný problém s pitím, což způsobovalo mnoho hádek s její matkou. Tyto hádky Miu rozčilovaly a nutily ji hluboce přemýšlet o rodině a vztazích, a to i v útlém věku. Její rodina byla také velmi přísná, co se týče náboženství. Přestože žili hollywoodským životním stylem, věrně dodržovali římskokatolické tradice. Mia a její sourozenci chodili do katolických škol v Los Angeles. Tato náboženská výchova ji naučila silné morálce a smyslu pro zodpovědnost. Později v životě to ovlivnilo její rozhodnutí pomáhat druhým a adoptovat děti z různého prostředí. Když bylo Mii 9 let, stalo se něco hrozného. Během velké epidemie v Los Angeles v roce 1954 se nakazila obrnou. Musela zůstat v nemocnici v karanténě 3 týdny úplně sama. Nemocí způsobovala velké bolesti v těle, zejména v zádech, krku a nohou. V jednu chvíli musela být připojena k železné plíci, aby mohla lépe dýchat. Odloučení od rodičů bylo stejně těžké jako nemoc. Byla vyděšená a zmatená, ale sestry nebyly laskavé. Jedna sestra ji vynadala za pláč a řekla, že tím všem dělá horší věci. Léčba byla také hrozná a Mia nenáviděla horké obklady, které používali jako terapii. Později řekla, že kvůli obrně měla pocit, jako by její dětství skončilo. Už se necítila bezpečně ani chráněně a svět se jí potom všem zdál mnohem děsivější. Když bylo Mii 13 let, postihla její rodinu další tragédie. Její nejstarší bratr Michael zemřel při leteckém neštěstí. Michaelovi bylo pouhých 19 let a byl součástí zálohy námořní pěchoty. K nehodě došlo 28. října 1958 poblíž Pacoimy v Kalifornii. Celá rodina byla zdrcená. Její otec, který už tak bojoval s pitím, se ještě zhoršil. Tu vedlo k dalším prudkým hádkám mezi jejími rodiči. V té době byly Mia a její sestra Prudence v Anglii a navštěvovali klášterní školu. Mia se o Michaelově smrti dozvěděla, když byla daleko od domova, což jí ještě více osamělo. Po Michaelově pohřbu se Mia vrátila do školy v Surrey, zatímco její rodina nějakou dobu zůstala v Londýně, než se přestěhovala do domu v Chelsea. Bylo to pro všechny těžké období a Mia viděla, jak se její rodiče hádají víc než kdy jindy. V roce 1963, poté co její otec zemřel, se Mia s matkou přestěhovala do New Yorku. Život se zde změnil. Začala modelovat a hrát v divadelních hrách a pomalu vstupovala do hereckého světa. Nebylo to snadné. Chodila na konkurzy a čelila odmítnutí, ale nevzdala se. Její první malá role v dětství nebyla nic velkého, ale dala jí ochutnat, co jí čeká. Tyto těžké začátky ji naučily, jak zůstat silná a neustále se snažit. Její vytrvalost se brzy vyplatila a její kariéra začala nabývat tvarů. V roce 1965 se Mia zúčastnila konkurzu na velkou roli Liesl von Trapp ve hře Za zvuků hudby. Roli nezískala, ale tento okamžik byl důležitý. Zkušební verze stále existují a ukazují její zpěv a vystupování, což nám dává nahlédnout do jejího raného potenciálu. Konkurence o roli byla tvrdá,
protože se od filmu Za zvuků hudby očekával obrovský úspěch. Mia roli nedostala, ale to ji nezastavilo. Krátce poté získala roli ve filmu Peyton Place a ta role všechno změnila. Zmeškání role ve filmu Za zvuků hudby se ukázalo být jen dalším krokem na její cestě. Mia se stala hvězdou, když v letech 1964 až 1966 hrála Alison Mackenzie ve filmu Peyton Place. Seriál byl o malém městě a všech jeho tajemstvích, vztazích a problémech. Mína role Alison, milé a složité mladé ženy, ji proslavila. Lidé seriál milovali a stal se jednou z prvních velkých telenovel v televizi, která každý týden přitahovala miliony diváků. Její výkon udělal z Alison postavu, na které lidem záleželo, a ukázal, jak talentovaná Mia byla. Ale být slávou nebylo jen tak dobré. Média začala sledovat každý její krok a velkou pozornost si získalo i její manželství s Frankem Sinatrou. Její osobní život často odváděl pozornost od její práce. Po 2 sériích seriálu Peyton Place Mia v roce 1966 seriál opustila, protože si to přál Sinatra. Odchod ze seriálu pro ní byl velkou změnou. Později se zaměřila na filmy, což ji přivedlo k roli, která z ní udělala legendu. V roce 1968 si Mia zahrála v psychologickém hororu Rosemaryno, dítě režiséra Romana Polanského. Hrála Rosemary Woodhouseovou těhotnou ženu, která si pomalu uvědomuje, že se kolem ní děje něco hrozného. Příběh byl o důvěře, strachu a temné stránce lidí. Film byl obrovským úspěchem, vydělal přes $30 milionů a sklidil velkou chválu. Kritici milovali Mien výkon, protože Rosemaryn strach a zmatek stvárnila tak reálně. Roger Ebert dokonce označil její práci za skvělou. Tato role udělala z Mie skutečnou filmovou hvězdu a změnila vnímání žen v hororech. Rosemary nebyla jen obětí, bájela to hluboká a snadno se s ní stotožnit. Film se stal jedním z nejlepších hororů všech dob a v roce 2014 byl pro svůj kulturní dopad přidán do Kongresové knihovny. Rosemaryno dítě neproslavilo jen Miu. Ukázalo světu, jak je talentovaná a výjimečná, a zahájilo kariéru plnou jedinečných a nezapomenutelných rolí. Vztah Mie Farrowové s Woodym Allenem je jedním z nejdiskutovanějších a nejkomplikovanějších v historii Hollywoodu. Během 10 let si zahrála ve 13 jeho filmech, počínaje sexuální komedií Noci svatojánské v roce 1982. Farrow hrála Ariel roli určenou pro Diane Keaton. Film sice sklidil smíšené recenze, ale seznámil Farrow s Allenovým stylem komedie a připravil půdu pro dlouhou tvůrčí spolupráci. Brzy poté si ve filmu Zelig zahrála doktor Eudoru Fletcherovou psychiatričku, léčící Leonarda Zeliga, muže, který dokázal splynout s jakýmkoliv davem. Film, který měl premiéru v roce 1983, byl neobvyklou směsicí mockumentu a fantasy. Farrowové klidný a věrohodný herecký výkon pomohl příběhu ukotvit cestu a kritici obdivovali, jak dobře s Allenem spolupracovala na tomto jedinečném konceptu. Pak přišel v roce 1984 film Broadway Danny Rose, kde se Farrowová proměnila v Tinu Vitaleovou přítelkyni hlučného a drzého gangstera. Nosila tmavé sluneční brýle a mluvila se silným newyorským přízvukem, díky čemuž se tato role naprosto lišila od všeho, co předtím hrála. Její výkon vynikal natolik, že si vysloužila nominaci na Zlatý glóbus. Dokonce i Ellen poznamenal, jak odvážné od ní bylo přijmout tak náročnou roli vzhledem k fyzické a emocionální proměně, kterou vyžadovala. Jeden z jejich nejdojemnějších výkonů přišel v roce 1985 s filmem Purpurová růže z Káhiry. Farrowová hrála Cecílii servírku, která se během velké hospodářské krize potýká s problémy a nachází únik ve filmech. Její stvárnění nevinnosti a zlomeného srdce jí vyneslo další nominaci na Zlatý glóbus. Samotný film byl kritiky milován a často je označován za jeden z Allenových nejlepších, přičemž Farrowová je jeho emocionálním středem. V době, kdy v roce 1986 natočili Hannah a její sestry jejich spolupráce, přinesla některé z Allenových nejuznávanějších filmů. Farrowová hrála Hannah klidnou a starostlivou ženu, jejíž život propojuje všechny ostatní postavy. Ačkoliv Farrow nebyla nominována na žádnou cenu, film se stal jedním z Allenových největších úspěchů a získal několik Oscarů. Farrowové herecký výkon vnesl do role, která by jinak mohla být přehlédnuta, tichou sílu.
ve filmu Radio Day, který měl premiéru v roce 1987. Farrowová znovu ukázala svou komediální stránku jako Sally Whiteová dívka s cigaretami, která sní o tom, že se stane rozhlasovou hvězdou. Její proměna z pisklavé, nikoho v sebevědomou osobnost byla vtipná i okouzlující zároveň. Později téhož roku si zahrála ve filmu September mnohem temnějším a intimnějším filmu. Farrow hrála Laneovou ženu zotavující se z traumatu a bojující se svými emocemi v uzavřeném prostředí. Role byla intenzivní a dala jí šanci prozkoumat hlubší dramatické zákulisí. Ačkoliv film nebyl velkým hitem, Farrowův výkon vynikal svou syrovou upřímností. Ve filmu Jiná žena z roku 1988 měla Farrow menší roli Hope, problémové ženy, jejíž terapeutická sezení zaslechne hlavní postava. Její hraní na plátně bylo omezené, ale její výkon byl pro příběh klíčový a ukázal, že i ve vedlejší roli dokáže zanechat trvalý dojem. V době, kdy v roce 1989 vyšel film Zločiny a přestupky, se Farrowová v Allenových filmech již pravidelně objevovala. Hrála Halle Reedovou, producentku dokumentárních filmů, která se ocitla v romantických komplikacích. Ačkoliv její role nebyla ústředním bodem, vnesla do filmu, který byl chválen za zkoumání morálky a lidských vztahů, hloubku a jemnost. V roce 1990 Farrow ujala hlavní role ve filmu Alice, kde stvárnila bohatou manželku v domácnosti z Manhattanu, která se vydává na magickou cestu sebepoznání. Tato role jí vynesla další nominaci na Zlatý glóbus a kritici chválili její kombinaci humoru a zranitelnosti. Byla to role, která Farrow umožnila prozkoumat jak rozmarné, tak vážné stránky její osobnosti a znovu dokázala, jak všestranná je. Ve filmu Stíny a mlha v roce 1991 si Farrow zahrála Irmy, svéráznou polikačku mečů v kočovném cirkusu. Film vzdal hold německé expresionistické kinematografii a přestože se setkal s protichůdnými recenzemi, Farrowové jedinečný výkon vdechl hereckému obsazení život. Jejich poslední společný film Manželé a manželky vyšel v roce 1992. Farrow hrála Judy, ženu, která se vyrovnává s rozpadem svého manželství. Film měl syrový, téměř dokumentární nádech a Farrowová podala hluboce emotivní a autentický výkon. Navzdory osobním otřesům kolem produkce se její práce setkala s velkým uznáním. V těchto 13 filmech Farrow ukázala, že si poradí se vším od komedie po drama a často se pro roli kompletně proměnila. Získala 3 nominace na Zlatý glóbus za filmy Broadway, Danny Rose, Purpurová růže z Káhiry a Alice. A i když nezískala ceny, její výkony zanechaly trvalý dojem a učinili z ní nedílnou součást některých z Allenových nejpamátnějších a kritikou uznávaných filmů. Mia Farrow se provdala za Franka Sinatru, když jí bylo 21 let 19. července 1966. Sinatrovi bylo 50 let, takže jejich věkový rozdíl činil ohromných 31 let. Potkali si v roce 1964 na pozemku společnosti 20th Century Fox a navzdory svým rozdílům se do sebe rychle zamilovali. Pro Sinatru to bylo jeho 4. manželství, ale pro Farrow první. Měli velkolepou svatbu v Las Vegas, ale problémy začaly téměř okamžitě. Sinatra chtěl, aby se vzdala herectví a soustředila se na jejich společný život. To se stalo obrovským problémem, když v roce 1968 získala roli ve filmu Rosemaryino dítě v režii Romana Polanského. Sinatra zuřil a dokonce jí během natáčení poslal rozvodové papíry. Farrow odmítla s filmem skončit, což vedlo k jejich rozchodu. Později přiznala, že je mladá a neví, jak zvládat tak složitý vztah. I po rozvodu v roce 1968 si zůstali blízcí a Farrow uvedla, že se nikdy doopravdy citově nerozešli. Zůstali přáteli až do Sinatrovy smrti v roce 1998. Po Sinatrovy smrti se Farrow v roce 1970 provdala za Andrého Previna. Bylo jí 25 let a jemu 49 let, což byl další velký věkový rozdíl. Během manželství se jim v roce 1970 narodili dvojčata Matthew a Sasha a v roce 1974 další syn Fletcher. Farrowová také začala adoptovat děti. Ještě s Previnem si adoptovala Lark z Vietnamu a Daisy z Koreje.
Jejich rodinný život se zdál šťastný, ale problémy se vynořily, když Farrow zjistila, že jí je Previn nevěrná. To vedlo k rozpadu jejich manželství v roce 1979. Farrow později uvedla, že lituje, jak rozvod ovlivnil její děti, ale že se i nadále soustředí na to, aby byla milující matkou. V výstečném roce 1979 začala Farrow vztah s filmařem Woodym Allenem. Toto období se stalo jednou z nejkontroverznějších částí jejího života. Jejich románek trval 12 let a během této doby si Farrow zahrála ve 13 Allenových filmech. Jejich profesionální spolupráce jí pomohla v kariéře, ale jejich osobní život se nakonec stal skandálem. Farrowové se rodina v průběhu let rozrostla. Stala se známou tím, že adoptovala mnoho dětí a byla oddanou matkou. Během manželství s Previnem adoptovala Larka a Daisy, kromě svých 3 biologických synů. Po rozvodu pokračovala v adopci. V roce 1980 přivítala Mosese a v roce 1985 Dylana, který se později stal ústředním bodem jejího konfliktu s Allenem. V90 letech Farrowová adoptovala ještě více dětí, včetně Thaddeuse z Indie a Quincyho Mina z Vietnamu. Celkem adoptovala 14 dětí, čímž vytvořila velkou a rozmanitou rodinu. Navzdory svému oddanému mateřství čelila zlomenému srdci. 3 z jejich dětí zemřely. Tam zemřela v roce 2000 Lark, v roce 2008 a Thaddeus v roce 2016. Tyto ztráty byly zničující, ale Farrowová i nadále zůstala silná pro svou rodinu. Kromě rodičovství se stala obhájkyní práv dětí a využívala svůj hlas k pomoci zranitelným dětem po celém světě. Život Mae Farrowové se v lednu 1992 zvrtl, když zjistila, že Woody Allen, její dlouholetý partner, má poměr s její adoptivní dcerou Suni Previn. Ten okamžik byl šokující a nezapomenutelný. Při návštěvě Woodyho newyorského bytu Mia narazila na hromadu polaroidových fotografií Suni. V té době bylo Suni 21 let a jejich poměr začal, když ještě žila s Miou. Suni byla Miu adoptována v roce 1977, roky předtím, než začal její vztah s Woodym. Nalezení těchto fotografií byla zdrcující zrada, která nejen zničila Mínu důvěru, ale také roztříštila základy její rodiny. Mia a Woody byli spolu více než 10 let. Během svého vztahu si vybudovali jedinečnou, ale komplikovanou rodinu. Měli spolu 3 děti, 2 adoptované Dylana a Mosese a jednoho biologického syna Ronana, který se původně jmenoval Satchel. Objev fotografií znamenal zlomový bod. Mia později popsala svou reakci v živých detailech slovy "jen jsem se třásla". Vzala jsem si dítě domů a zamkla dveře. Zrada se netýkala jen Woodyho. Týkala se také Suni, někoho, koho Mia milovala a vychovala. Bolest byla okamžitá a ohromující. Důsledky odhalení byly explozivní. Zpráva o aféře se šířila bleskovou rychlostí a média se příběhu chytila. Titulky se netýkaly jen nevěry. Zabývaly se otázkami morálky mocenských vztahů a rodinné loajality. Mia se po nalezení fotografií setkala se Suni a konfrontace byla plná syrových emocí, slz, hněvu a zmatku. Kvůli Sunjiným činům a Woodyho zradě se Mia snažila pochopit, co se stalo v jejím vlastním domě. Woody se snažil bránit a tvrdil, že Mina obvinění byla motivována hněvem kvůli jeho vztahu se Suni. Veřejnost však nebyla schovívavá a jeho veřejný obraz utrpěl vážnou ránu. Ale to nebyl jediný incident. Woody Allen byl v roce 1992 obviněn ze sexuálního zneužívání své 7leté adoptivní dcery Dylan Farrow. 4. srpna Dylan řekl její matce Mie Farrow, že ji Allen zneužíval v jejich domě v Connecticutu. Stalo si to krátce poté, co Mia zjistila, že Allen má poměr s její adoptivní dcerou Suni Previn. Situace byla plná emocionálního chaosu, protože Mia byla zdrcena Allenovou zradou a zároveň se snažila zpracovat Dylanovo šokující tvrzení. Poté, co se Dylan podělil o to, co se stalo, ji Mia začala natáčet na kameru. I chtěla zdokumentovat Dylanovo vyprávění o údajném zneužívání. Toto video se později stalo ústředním důkazem v následném právním sporu. Policie státu Connecticut zahájila vyšetřování. Vyslechli Dylana a další členy rodiny, aby zjistili, co se stalo. Navzdory závažnosti obvinění nebyla vznesena žádná obvinění.
Státní zástupce uvedl, že neexistuje dostatek důkazů k podání obvinění, ale také řekl, že nemohou vyloučit, že k týrání došlo. V rámci vyšetřování provedli specialisté z nemocnice Yale New Haven rozhovory s Dylan, aby pochopili její emocionální a duševní stav. Jejich zjištění vyvolala mnoho debat. Někteří odborníci se domnívali, že Dylanova slova zněla jako nacvičená nebo ovlivněná Miou. Jiní si všimli nesrovnalostí a měli podezření, že Dylan mohla být koučována. Na druhou stranu někteří věřili, že Dylanova úzkost se zdála skutečná a její emoce naznačovaly skutečné trauma. Smíšené názory případ ještě více zkomplikovaly. Mezitím Alan podal žádost o svěření péče o Dylana a jeho další 2 děti Mosese a Satchel. Spor o svěření péče byl velmi veřejný a emotivní. Obě strany předložily důkazy a svědectví, ale soud rozhodl ve prospěch Mii. Ponechala si péči o dítě a Alan ztratil právo na styk s Dylanem. Rozhodnutí soudce odráželo vážné obavy ohledně Alanových činů. Tím spor neskončil. Alan a Mia se léta vzájemně obviňovali z provinění a případ zůstával v centru pozornosti. Jak Dylan vyrůstal, Mia si nadále stála za svým příběhem a trvala na tom, že je pravdivý. Role Mia Farrow v seriálu HBO Ellen vs. Farrow byla důležitým momentem v jejím dlouhém boji za sdílení její verze příběhu o Woodym Allenovi a obviněních ze zneužívání, která se týkala jejich dcery Dylan Farrow. Dokument měl premiéru 21. února 2021 a režírovali ho Kirby Dick a Amy Ziering. Měl 4 epizody, které se podrobně zabývaly událostmi z roku 1992, kdy Dylan v pouhých 7 letech obvinil Allena ze zneužívání. Filmaři použili domácí videa, soudní záznamy, policejní zprávy a rozhovory s členy rodiny a odborníky, aby příběh byl jasný a podrobný. Mia si ze počátku nebyla jistá, zda bude součástí seriálu. Filmaři ji museli přesvědčit a během natáčení používali název Eliza Project, aby to udrželi v tajnosti. Chtěli dát Mii a Dylanovi bezpečné místo, kde by mohli vyprávět svůj příběh, aniž by ho média překrucovala a často ze všeho vyvozovala senzace. Jednou z nejsilnějších částí dokumentu byly staré záběry z mých domácích videí. Ukazovali Dylan jako dítě, jak sdílí svůj příběh krátce po údajném zneužívání. Sledování těchto záběrů bylo emotivní a srdcervoucí a nabízelo vzácný a upřímný pohled na to, čím si rodina prošla. Seriál se také zabýval tím, co se stalo po obviněních, například hořkým bojem o opatrovnictví mezi Miou a Woodym Allenem. Veřejné mínění a mediální pokrytí sehrály obrovskou roli, často ve prospěch Allena. Odmítl se na dokumentu podílet, což podle některých učinilo příběh jednostranným. Jiní argumentovali, že jeho absence dala Mii a Dylanovi prostor, který si zasloužili, aby se s nimi mohli bez přerušování podělit o své zkušenosti. Ať tak či onak, pozornost zůstala soustředěna na perspektivu Mii a Dylana a ukázala jejich bolest i sílu. Pro Miu Farrowovou byla účast na tomto dokumentu směsicí emocí. V její vzácném rozhovoru hovořila o tom, jak se její vztah s Oscarovým režisérem změnil od štěstí k lítosti. Když Farrowová vzpomínala na začátky, řekla, že je šťastná i přes štěstí. Všechno se ale změnilo v 90. letech. Farrow si DNS nezdráhala popisovat své pocity k Allenovi. Jejich vztah označila za největší lítost svého života. Kdybych to mohla vzít zpět, udělala bych to, řekla. Podle časopisu People si přeji, abych ho nikdy nepotkala. To je moje největší lítost v životě, že jsem s sebou přivedla někoho takového, kdo by se nikdy neměl objevit. V roce 2018 se Farrow během rozhovoru pro Elle podělila o další informace o jejich medializovaném vztahu. Vysvětlila, že to nebylo tak jednoduché, jak si lidé myslí. Není to jen bílé nebo černé, řekla. Jinak byste se sami sebe zeptali, co s tím člověkem pro boha děláte už 10 minut, natož 10 let. Já jsem se před mnoha lety dostala do bodu, kdy mi na něm prostě nezáleží. Allen a Farrowová si dodnes odcizují. V rozhovoru pro The Hollywood Reporter z roku 2016 Allen prozradil, že spolu nejsou v žádném kontaktu. Na otázku, zda Farrowovou někdy vídá, odpověděl: nemyslím si, že bydlí v New Yorku. Myslím, že žije v Connecticutu. Nejsem si jistý. Nebo cestuje pro UNICEF nebo tak něco. Téměř 3 desetiletí po jejich veřejném rozchodu a boji o péči o dítě Farrow přiznala, že stále cítí obavy z Allenových možných činů, zejména po svém zapojení do seriálu HBO.
Ellen, který je se Soonie ženatý 23 let a vychoval s ní 2 dcery, se v dokumentu neobjevil, ale byl slyšet prostřednictvím audioknihy z jeho pamětí z roku 2020 s názvem Apropos of Nothing. V dokumentu Farrow vyjádřila své obavy. Také se podělila o své přesvědčení, že Ellen se nezastaví před ničím, aby se ochránil. Udělá cokoliv, co bude potřeba, aby se pokusil zachránit před pravdou, před nepořádkem, který způsobil, řekla Farrowová. Její slova vykreslila živý obraz bolesti a strachu, které v sobě nese už léta. Kariéra Mia Farrow si mezitím v roce 2000 hodně změnila. Přesunula se z filmů do televize a divadla a ukázala, že stále dokáže přijmout různé role a zvládnout je dobře. Poté, co strávila roky výchovou svých dětí a přijala méně hereckých zakázek, se k herectví vrátila s velkou energií. Jednou z jejich prvních televizních rolí v tomto období byla role v seriálu Third Watch. Mezi lety 2000 a 2003 se objevila v 5 epizodách, kde stvárnila matku, která se potýkala s těžkými situacemi v drsném městě. Tato G umožnila divákům ukázat, že dokáže zvládat hluboké emotivní příběhy, a to i poté, co byla mimo dosah reflektorů. V Road 2001 si Mia zahrála v televizním filmu A Girl Thing, který byl o lásce a přátelství mezi ženami. Hrála po boku dalších slavných hereček, jako jsou Kate Capshaw a Stockard Channing. Film se zabýval tématy, která se vztahovala k modernímu publiku a Mina role přispěla k emocionální tíze příběhu. Pak v roce 2002 si zahrála hlavní roli ve filmu společnosti Lifetime s názvem Tajný život Zoe. Příběh vyprávěl o mladé dívce, která se potýká s osobními problémy a Min výkon ukázal, že dokáže do tohoto druhu moderního rodinného dramatu vnést hloubku a pochopení. Zároveň se Mia začala věnovat divadlu. V roce 2002 se připojila k putovní hře s názvem The Exonerated očištěná. Tato hra se zabývala lidmi, kteří byli neprávem posláni do vězení a odsouzeni k trestu smrti. Její role ukázala, že jí záleží na hraní v příbězích, které měly skutečný význam a hovořily o vážných problémech. V roce 2003 hrála ve hře s názvem Friend's Bed, která emocionálním způsobem zkoumala lásku a ztrátu. Toto divadelní dílo dokázalo, že Mia stále dokáže stvárňovat silné role a navazovat kontakt s publikem na jevišti. V roce 2000 se Mia začala zaměřovat také na humanitární práci. Stala si ambasadorkou dobré vůle UNICEF a využila své slávy k pomoci dětem v nouzi po celém světě. Cestovala na místa postižená válkou, chudobou a nemocemi včetně částí Afriky a Asie. Jednou z nejdůležitějších cest, které podnikla, byl Darfur, kde viděla, jak násilí zranilo tolik lidí. V roce 2006 navštívila uprchlické tábory v Čadu, kam uprchli lidé z Darfuru za bezpečím. Naslouchala jejich příběhům a upozorňovala na jejich utrpení. Ozvala se k násilí a vyzvala svět, aby rychle jednal na ochranu těchto zranitelných lidí. Její práce pomohla získat větší pozornost médií ke krizi a motivovala více lidí k podpoře snah o pomoc v Darfuru. Mia se nespokojila jen s mluvením o problémech. Zapojila se do kampaní, jako je Fond pro Darfur, na získávání peněz pro oběti násilí a do projektů zaměřených na mír. Využila osobní příběhy, které slyšela, aby lidem ukázala, jak skutečné a naléhavé tyto problémy jsou. Její úsilí si všimlo a získala ocenění od skupin bojujících za lidská práva. Mina práce s UNICEF inspirovala mnoho lidí k tomu, aby se zapojili do pomoci druhým a dokázala, že i celebrity mohou využít svůj hlas k dosažení změny. Její zaměření na Darfur se stalo velkou součástí jejího aktivismu. Když v roce 2006 navštívila Čad, uvedla, že se situace zhoršuje. Násilí se z Darfuru rozšířilo do Čadu a ani uprchlíci už nejsou v bezpečí. Abay na to upozornila, Mia v roce 2009 zahájila hladovku. Stávka trvala několik dní a získala velkou mediální pozornost, což pomohlo jejímu poselství oslovit více lidí. Spolupracovala také se skupinami jako Save Darfur Coalition a Aegis Trust, které poskytovaly pomoc a pomáhaly uprchlíkům znovu vybudovat si život. I přes veškerý tento aktivismus se Mie podařilo udržet si hereckou kariéru při životě. Výchova 14 dětí nebyla snadná, ale i tak přijímala herecké role, na kterých jí záleželo. I když hrála méně ve velkých filmech, soustředila se na televizní a divadelní projekty, které odpovídaly jejím hodnotám.
Také využívala rozhovory a veřejná vystoupení k hovoření o globálních problémech a propojovala svou hereckou práci se svým aktivismem. Dbala na to, aby se její kariéra a humanitární práce vzájemně podporovaly.